Tak náš druhý nález, asi po dvou týdnech, že? No, po 14 dnech. Mike, sníh. Tarp. Ale naše auto. Sonda. A zase Pražanda. Oni nás mají rádi, Pražandy. Tak jo. Počkej. Vytáhneš to? Ten? Jo, počkej, já si to dám rádio do kapsy. A, to vede k tobě špagát tady. Aha. A, ty vole. Už se motáš? Už se motám, je to dobrý. Tak počkej, já jdu po špagátu. Počkej, ono. Já se do toho motám taky. Tady. A, tady, dívej. Už ho nemám. Už ho zase mám. Já nic nevidím, mám zamlžený brýle. Já to vidím, tady. Furt jdu po špagátu. Bude hodně vymotaný, tady je zbytek balónu. Zase. Cáry balónu. A šlus. Ty jo, tak ona se fakt utrhla. Takže to je utržená. Ty jo. Já jsem si to říkal, že asi ten parák bude, ten tar bude někde jinde, no. Ten musel odletět daleko. To ani ten na něj hledat nebudeme. Ten na sobě nemá GPS modul. To ne, to bychom nenašli.